Paní Butterfieldová. Ne, já jsem Fialová. Tady Harrisová. No, a co naplat? Vidím, že jste našla mé nové šaty. Jo, jo. Úchvatné, samozřejmě. To jsou. Ne. Tento model se nazývá úchvatné. Monsieur Christian Dior. Sídlem Avenue Montaigne. Pařížská senzace dámské módy. Z čeho jsou? Z duhové organzy. Něco takového jsem nikdy neviděla. V ní sluneční zář se bohatstvím barev leskne a blízká. Tolik kvít, ručně vyrobené z nejjemnějšího šifónu. To je jak umění. Ne, paní. Harrisová. Není to jak umění, paní Harrisová. Je to umění. Kdo jen to pochopí, tisíc barev je v jedné. Je to genius, je mistr. A kolik se vešlo té látky naraz, jen do jedněch. 30 metrů v robě jediné. Kvítky, které padly z ráje až na zem. Z nich každý je ručně. Kdo dovedl mít někdy přišitý, sen, tak nádherný. Princeznou v srdci, v duši své. Houby duše každé z nás přijímá se. Ten pasmet střih já nikdy ještě neviděla. Úhlednější tvar a jen Dior nevěděla, že tu poznám nemožné.